Krásné dobré ráno, vítám vás u dalšího vlogmasu. Teď je kolik? Je 9 hodin ráno a já se chystám jít vyběhnout, protože to potřebuju. Potřebuju si dneska vyčistit hlavu. Včera mi v noci prostě probíhaly hlavou myšlenky ohledně některých lidí, jestli jsou ke mně upřímní a takovéhle věci. A já dneska prostě potřebuju se proběhnout a vyčistit si trošku tu hlavu. A jinak nás dneska čeká návštěva u našich rodičů, což se hrozně těším, jdeme tam na oběd. A pak jdeme k Filipovým rodičům, ještě to se taky strašně moc těším. Takže dneska bude takový rodinný den, vezmu vás s sebou. Mám připravený dosizí boty, doufám, že tam nebude velká zima. Na mobilu mi to píše 1 stupeň, takže doufám, že se nějak zahřeju, až se rozeběhnu. Tak já jsem právě doběhla, už jsem doma. Uběhla jsem 6,3 km a spála jsem 529 kalorií. Proto běh, to je jeden z hlavních důvodů, proč běh miluju. Protože u toho běhu spálím totální jako mazec kalorií, takže je to strašně příjemné a běh začala úplně milovat, já jsem ho dřív úplně nenáviděla. A lepší se mi čas, protože 5 kiláků jsem uběhla za 35 minut, což dřív jsem běhala třeba za 50 minut, takže se mi hodně zlepšil čas. Takže mám radost, jsem na sebe pyšná. A jdu se dát protein, ukážu vám, který teďka piju, který je můj oblíbený teď. Protože je strašně výborný a dodám mi teďka mému tělu potřebný bílkoviny. Tak to je ten protein, který teďka piju, je to příchuť slaný karamel a je přímo od Actinu, má naprosto boží složení, můžu vám to takhle ukázat. Tadyhle se to přečtěte. A ta chuť je naprosto úžasná. Není ani přeslazený ten protein. Dávám se do tohle z toho shakeru maličkýho, který mi naprosto stačí. A dávám si tu jednu odměrku takhle po tom cvičení. A jinak i ten protein, i tohle ten shaker maličkej, který mají mimochodem v několika barvách, najdete normálně u mě na Actinu, na Seznamu, který vám tady někam napíšu. Jsou tam veškerý potraviny, které já denně používám a které mi strašně vyhovují při tom hubnutí, tak se na to určitě koukněte. A objednejte si, protože to jsou moje odzkoušené produkty, které vám můžu všema 10 doporučit. Ale vylez! Rukáve! No tak vylez rukáve! Vylez! Pojď sem, že rukáve jeden. Ty! Pojď sem. On nechce ven. Ty! Rukáve, já tě štípnu. Ty, jeden rukáve! Nechce se mu. Ty! A tě nevidím. Rukáve jeden. Jo, mám tě! Mám tě! Vylez. Říkám ti, vylez. Říkám ti to po dobrým. Lilinka má teda takovouhle krásnou panenku, kterou jsme pojmenovali Eliška, viď, Lilinko. Je to teda opravdová pravá baby born, kterou, když jsem byla menší, když byl brácha můj. A spinka teď, viď, protože otvírá očka, když leží, tak má zavřený očička, když ji postavíš, viď, tak je otevře, vidíš? Tak si pamatuju, že brácha byl malej, tak Babyborn měli úplně všichni. Tohle není klasická teda Babyborn, ale Babyborn Soft Touch Little. Máme teda verzi holčičku, ale existuje verze i chlapeček, viď, Lilinko. Ta naše se teda jmenuje Eliška. Lilinka se teďka snaží nasadit naší Elišce botičky, které jsou naprosto roztomilý. Jinak tuhle panenku jsme vybrali, protože je vhodná pro děti od 2 let, což Lilinka teďka má 2,5 roku, viď, Lilinko. A zvládne se s ní úplně v pohodě hrát. A má teda 7 funkcí mimochodem, který právě zvládne úplně každý 2letý dítě, to snadný. Ale ukážu vám, co bylo v balení. Byla v balení samotná ta panenka samozřejmě. Byla k tomu ta látková plínka, protože ta panenka umí čůrat do plínky, viď, Lilinko? Byl k tomu i tenhle ten nočníček, protože naše miminko umí i čůrat na noční. Byl k ní i takovýhle roztomilý plastový dudlíček,
který dáváme do pusinky samozřejmě, byla k tomu lahvička, kterou ji můžeme krmit, byla k tomu tahle ta misička ve tvaru zajíčka a tady taková lahvička a byla k tomu i taková ložička s medvídkem. A prodávají k tomu i takovýhle oblečky. Tohle ta stará oblečení se jmenuje modní, jak to bylo? Modní oblečení, je takováhle bundička roztomilá, která je hrozně hezky provedená, hezky šitá, je taková kvalitní, je to vidět, že to není žádný šum. K tomu jsou takovýhle gaťky modrý, takovýhle botičky k tomu jsou. Takže tyhle ty věci, jak jsem teďka vyjmenovala, byly v balení, oblečky teda v balení nebyly, ty se dají dokoupit. Akorát musíte dávat pozor, aby to mělo označení Baby Born a označení 36 cm, protože ta panenka má právě 36 cm. Abyste nekoupili na nějakou jinou panenku. A ještě v balení byl rodný list. Mně se u té panenky líbí, že je vyrobená z takového celkem měkkého plastu. Jo, a je to hrozně příjemný dotek, vidli linko? Je taková měkounka úplně. Co mi pak hrozně líbí pro tu linku, že tam nejsou v té panence žádný baterka, protože ty funkce, které má, jsou mechanický, nemusíte k tomu mít baterky vůbec. Takže jak jsem říkala, tak panenka otvírá a zavírá oči. Má pohyblivý nožičky i ručičky, vidli linko, takhle. Se jebou ručičky, viď? A umí cvičit. Umí cvičit. A umí teda pít z té lahvičky vodičku. Každá má ji napít. Takhle se to strčí co nejdál do pusinky, viď? A lehce se to stiskne. A ona bomba, hele. Bomba. A když se právě takhle napije, tak umí čurat do plinky, viď, Lilinko? Stačí jemně zmáčknout pak bříško a ona čurá do té plinky. Umí čurat teda i do nočníčku. Ta se pak... si ještě dát. Dej ještě napít, dej, no. Strčí to do pusinky, pořádně. Takhle pořádně. A zmáčkni. Tak, a už bumba, viď, Ježíš. Má si žízeň, viď. Tak, bumbej, bumbej. Já vám ukážu, jak ta panenka pláče, jo. To je neskutečný, jako. Koukejte na to, je. Když si zmáčknu, jak se tomu říká, hrudníček, tak ona roní takovýhle slzy jako hrachy, viď. Lili, hele, pláče. Co ji asi trápí? Neplakej. Ježíš, to je hezký, veď, jak brečí. Ježíš, ještě se pochovám. Taky pochovám. Ježíš, zase brečí. To... Jo, a tu panenku můžete ještě koupat, Lilinko, víš, že ji můžeme koupat, tu panenku, to jsme teda ještě nedělali. Ale můžete ji normálně koupat. No a my teďka razíme k našim rodičům, nebo respektive k mým rodičům na oběd. Mamka dělala moje oblíbený palačinky. Jestli jste někdo z Ruska, z Arménie a takhle z těch z těch zemí, tak budete znát název blinčiky, které jsou naprosto výborné. Už čurá panenka. Je to vlastně palačinka, která není sladká. Taky zmáčkní hrudníček. A je to vlastně palačinka, která je, není sladká a je v ní mletý maso s cibulí. A ta palačinka je vlastně smažená na pánvi z obou stran, taková jako dozlatová. Je to strašně dobrý, ale neskutečně dobrý. Je to teda hodně pracný, takže obdivuji moji mamku, že si do toho chtělo, protože je to hodně pracný oběd, večeře a na ty oslavy to ale vždycky strašně dobrý. Já si to vždycky namáčím do jogurtu a já to miluji. Můžu vám ukázat svůj outfit dnešní, vzala jsem si tyhle ty šaty, který mám z About You. K ní mám tyhle ty punčocháče, který mám z H&M, jsou teploučký a byly v akci, nevím kdy, na e-shopu, tak jsem to rychle objednala, jsou takový fakt jako zimní, protože jsou hodně takový jako, prostě jsou takový teplý, no. A vlastně mám teda ještě mokrý, dneska mám takovýhle make-up. Vy jste se mě hodně ptali na stíny a obecně na make-up a hrozně vás to zajímalo, což mě teda překvapilo, protože jsem myslela, že vás tohle to úplně u mě nezajímá, ale jestli vás to zajímá, tak já udělám nějaký samostatný asi video, nebo vy... To světlo! Já udělám nějaký samostatný video, nebo ve vlogu zmíním, nebo v nějakém vlogu zmíním, ukážu vám, jaký produkty používám, jaký stíny používám, jaký značky používám, to vám všechno můžu ukázat. Linka furt je z kamera. Jinak dneska je už třetí adventní neděle, ale my si svíčku teda zapálíme až večer, až tady budeme. Na zdraví. Protože jsme celý den pryč a budeme u rodičů a tak. Jo, pojď se taky ukázat. Já potřebuji ostříhat, mámo, to je hrozně dlouhý. Trochu jo, no. Vidíš, jak to stojí. Ahoj. No, po dlouhý době. Máš ode mě? Po dlouhý době jdem aspoň k rodičům, tak se hezky oblíknu. No, že my se nikam neoblíkáme, tak si za šaty. Co nemůže? Tatínek je tvůj. Já jsem tady, broučku. Ahoj, ahoj, ahoj.
Ahoj, pusíňu. Pojď si tady pohodit, pojď. No jo, my jsme si chybili navzájem, viď. Takhle hladí, tak. Ahoj, brácha. Zoro, pochyb, če? Kdá je tevi bana bacara v bagažníka? Na levé straně. Babi, ahoj. Babi, ahoj. Lilinko. Pojďte, já mám tak mi řekni, jak se má celou dobu, co tam děláš v tom baráku. Nestýská se ti tady pod nám. Nestýská se ti Tak my jsme po návštěvě u mých rodičů. Jsme totálně přežraný. Pojď chvíli, tady je Lilinka. Už hačá v autě a jdeme na druhou návštěvu. A to k Filipovým rodičům teďka. Takže dneska v neděli zvládneme dvě rodinné návštěvy. Jau. Tak asi, když je to hlubok. Nezačíná se jedničkou. No tak mě to popálí ruce. Nemáš nějakou tyčku? Kdo to pálí? Já jsem to taky zapalila. Tak když mě to bolí, tak se podívej na to. Musím vidět tohle odlomit. No, moc hezký. Co s tím teď schovám to tady za kytku? Ne, vyhoď to. Teď to půjde. Tak, dvojku. A třetí svíčku. Linku, ještě jednu svíčku a budou Vánoce. Christmas will come, yes, Christmas. Dneska angličtina. Tak, už hoří třetí svíčka, Linko. Viď? Uh-huh. Linka večeří, měla dýňovku a půjde spinkat, viď, už je unavená. Vždycky kouká takhle do jednoho místa, když je hodně unavená. Tak, teďka už je 7:45 a Lilinka už spí, což je teda super, vyhovujeme to takhle. Já jsem vám asi neřekla, ale Lilinka už nespí přes den. Což pro mě bylo trošičku náročnější, než jsem se na to zvykla, protože ona vždycky spala přes den kolem třeba hodinky, hodinky a půl. A já jsem se tenhle ten čas vždycky vyhradila na buď že jsem si pracovala na počítači, nebo jsem uklízela, ale my většinou uklízíme spolu. Co jsem ještě dělala? Prostě věci, které jsem potřebovala udělat, aniž bych u toho měla Lilinku. A nebo jsem, přiznám se, někdy jsem i odpočívala, jenom zase dala kafe a potřebovala jsem odpočinek. A za tu hodinku a půl mi to hodně jako třeba u toho kafe nebo u toho odpočinku mi to hodně dalo. A teďka, když to nemám, tak je to takový trošku náročnější, protože s tím dítětem musíte být prostě neustále v kuse celý den. A Filip chodí z práce celkem pozdě, takže je to celý na mě, jakože celý den prostě, nechci to říct ošklivě, jakože bych měla na krku nebo tak, ale musíte se tomu dítě prostě plnohodnotně věnovat. A jak jsem mu říkala v několika videích, já jí prostě nepouštím pohádky přes den, neposazuji jako k televizi, že bychom se dívali celý odpoledne na televizi, to ne. Takže se jí věnuju a někdy to je trošku náročný a večer už jsem fakt unavená, ale teďka prostě a důvod, proč jsme to udělali, proč jsme vynechali ten denní spánek, je ten, že Linka nikdy neměla problém s usínáním, nikdy. Vždycky usnula maximálně do 15 minut a byla tuha. Jak odpoledne, tak večer. A teď prostě poslední týden až dva usínala třeba hodinu a půl. I třeba přes den, takže já jsem ji prostě položila, nevím, v jednu a ona prostě hodinu a půl usínala. A když usla, tak večer mi šla spát prostě v 9:10, což je pro mě jako masa, to jako nechce, aby chodila spát takhle pozdě. A bylo vidět, že prostě není unavená, takže jsme zkusili ten spánek vynechat a teď teda chodí spát dřív takhle, protože ona se budí celkem brzy, to jsem vám neřekla, ona se budí kolem 8:15, jak kdy, a to je podle mě docela jakoby pozdě. Jo, že dám příklad, když maminka má dítě, který vstává 6:30, tak je jasný, že jde odpoledne, nevím, ve 12 spát, jo. A když Linka vstává v 8, tak prostě v tu jednu ještě nebyla unavená, takže jsme to takhle posunuli a zatím mi to teda vyhovuje. Musím zaklepat, protože nevím, jak to bude probíhat dál. A pokud nesledujete nějaký maminky, což vím, že sledujete, tak budu ráda, pokud mi napíšte do komentářů, jak to máte vy s vaším dítětem nebo dětma, kdy jste vynechali vlastně odpolední spánek, to by mě fakt zajímalo.
protože jsem si vůbec nebyla jistá, jestli do toho jít nebo ne, kvůli školce a tak. Ale pak jsem říkala, že to nebudu lámat přes koleno, prostě to vyzkoušíme a uvidíme, třeba se k tomu zase vrátíme, třeba ne. Třeba ve školce zase začne spát a tak dále, prostě uvidíme. Takže budu ráda, když mi do komentářů napíšete, jak to máte vy. Nebo jak jste to měli vy. My teďka si dáme s Filipem nějakou večeři a asi půjdeme spát, uvidíme. Filip zítra vstává do práce, bude pondělí. A takže musíme jít brzo spát, nemůžeme tady jít spát zase jako vždycky, chodíme v 11, takže půjdeme spát snad dřív. A ještě jsem vám chtěla ukázat, co máme novýho na baráčku, protože mi Filip o víkendu přidělal obrázky, nebo fotky. Víte, že za mnou takhle mám obrázky, ale ty nejsou vůbec jako osobní, jsou to prostě obrázky, nejsou tam vůbec fotky rodiny, nikoho, jsou to jenom klasické obrázky, citáty a tak dále. Takže, nebo nápisy, ne citáty, tam je jediný nápis. A my jsme sem chtěli do toho baráku dát nějaký prostě trošičku jako osobnější duch, takže jsme si říkali, že na chodbě pověstíme takový jako osobnější obrázky, fotky s náma, fotky rodiny a tak dále, takže vám to teďka ukážu. Není to ještě celý hotový, protože těch obrázků tam bude víc, ale zatím, co jsem našla rámečky, které jsme měli během stěhování, tak se mi to takhle líbilo pohromadě nejvíc, takže vám to teďka ukážu, jak to vypadá. Tady v chodbě máme první obraz, to je obraz nás dvou s Filipem ze svatby. Já teda tu fotku moc nemusím, protože tam mám asi tak o těch 40, skoro 40 kilo navíc, takže tady ty patřičky moje, to se mi tady moc nelíbí, ale je to taková hezká vzpomínka, myslím si, že tady má svoje zasloužilé místo, takhle na chodbě. A další obrázky jsou tady za mnou, vedle ložnice, jsou tady. A to jsou takhle poskládány. Tady máme vlastně novorozeneckou fotku, kde jsme, Linka má jeden týden. Pak tu máme fotku, kde jsme byli s Filipem v New Yorku, ta se mi taky nelíbí, ale je to hezká vzpomínka. Tady jsem těhotná a tady Linka má jeden měsíc. A tady jsem si napsala takový jako citát. Takže ta chodba teďka zase vypadá trošičku jinak. A to by bylo tak asi všechno z dnešního videa. Doufám, že jste si užili třetí adventní neděli. My jo, bylo to trošku náročnější, jak jsem ráno běhala, pak jsme byli po těch návštěvách, ale užili jsme si to moc. Mějte se moc hezky, dejte mi dole like, napište mi nějaký ten pěkný komentář a uvidíme se zase příště. Ahoj!